Dej to trochu nahoru, prosím tě. Takhle? Jo, dobrý. Máš to zaostřený? Už jo. Ok, tak ještě světlo zkontroluj. Co mám zkontrolovat? No, jestli je to zapojené, jestli to svítí. Musím ten mik držet už teď? Ano. Proč? Protože bys to jinak zase strčil do záběru. Ahoj Vojto, Dobrý den. můžeme? Jaký je dnes den 14. srpna. Pátek. a jak se cítíš? Dobře? Řekl bys, že oproti minulému týdnu se cítíš lépe? Ano. Touha povoluje? Jo, určitě povoluje. Už vlastně povoluje úplně. Já už to ani nechci vidět. Fakt, nemyslím na to. Jenom... Paní Doležalová, pan primář vás hání. Prý je to naléhavé. Omluvte mě. Mám to nechat běžet? Ser na to. Asi se nevrátí hned. Jakže se to vypíná? Kámo, doslova je tam velké červené svítící tlačítko. Nemyslíš, že by to mohlo být ono? Hej lidi? Nesede vás to tu? Nechcete vypadnout, když je venku tak hezky? Vím o jedné louce. Hele, kámo, nemůžeme jen tak odejít. Dostáváme za to zaplaceno. Kolik? Pada každému. Mám tady 300. Tak jdem, ne? Dneska to nestihnu. Dneska má strašně práce. Pozor. Tak naschle. Ta louka. Měli bychom ještě stihnout ten bus. Pojďte. To je on. Jdeme. Je jen starý náměstí student? Tak kurva dobrý být zase venku. Mám chuť, já nevím, mluvit s lidmi. Dobrý den, pane. Musí k vám sednout? Kam pak jedete? Takové místo pěkné, že tam dám cídlo, že venku pěkně, ne? Přesně tak, přesně tak. Venku je nádherně, ne asi. Já se s vámi musím vyfotit. Udělal tam někdo fotku? Jasné, já to dokonce mám polaroid. Úsměv. Co ty kam jedeš? Já jsem ještě před chvíli byl tady v nemocnici. Teďka byste... Ale to je sice pěkný, ale nemáš náhodou nějaké prachy, třeba Páďo? Nemáte něco? Ježiš, to by se to úplně klepe. Já už úplně slábnu. Ukáž, dej mi to na chvíli. Tady je to sama cihla, BTF.
Není to tu super? Že jo. Proto jsem tu chtěl jít. Louky jsou prostě nejlepší. Ať se díváš kam chceš, nikde není nikdo, kdo by ti říkal, co máš dělat. Blbej, že jsem to vypínal. Tohle vezmu kus. Ahoj mami, co se děje? Kde sakra si, Vojtěchu? To si ze mě děláš srandu? To mi děláš na schvál? Takhle si si zprůčitne? Celá nemocnice tě hledá, já jsem strachy bez tebe, pane bože. Teď jsem chtěla takový úkrok, o to si může... Takhle to prostě nepostupovat, v žádném případě. Ať si kde si, okamžitě se otoč na patrák a vrať se. Je ti to jasný? Slyšíš? Dobře, jedu zpátky. Funguje. Vypni to na chvíli. Vojto! Stop! Mik dobrý? Jo, poprosím světlo. Tak, jedem. Vypadá to, že můžeme začít. Jaký je dnes den? 21. srpna, pátek. Řekl bys, že oproti minulému týdnu se cítíš lépe?